Takže ahoj, já vás vítám u toho posledního dílu Let's Play z Johanky z Arku. Snad se vám tady tato řada líbí, nebo líbila teda už spíš. No vidíte, už jsme u toho Reims. A teďka uděláme to, že se přepnu dvojkou na Jeana de Metze. A teď já nevím, jak to je s tím králem, jestli na něho se dá přepnout. 5, nejde, 6, nejde, 7, 8, 9, 0, nejde. Na toho krále se nejde přepnout, zkusím ještě. Ovládání. Upřesnit. 5, 0. Přepni se. Arthur de Richemont. Říkáš králi Karlu 7. Sedmička. To ale nefunguje, nebo takhle? I shall remain here, resuming duties. Počkej, takže by to... Ne, tak on nejde za mnou, tak já nevím, jak to funguje. Dobře. Tak to je nějaký nával zase těch debilů. Hlavně, aby se nedostali k tomu králi. A ten tam je obklopený tady. A on taky bojuje. Tak on zase není tak blbej. Podívejte se na Alekona, jak dělá, že něco má v ruce. No dobré. A ten meč tež umí úplně kulové. Dobré, stůj, lučišníku, debil jeden. Kde jsi to viděl? No. Dobré, zabijte ho, ještě tu nějaký blbec. Ojejte se na toho krále, jak se bije. To je blázen. To bylo dobré. Tak a teďka uděláme toto. Že dáme F2. Ready to comply. A jdeme prostě dál, no. Budeme se přesunovat tak dlouho. Ne, tak já chci jít ale tu až. At once. Bastarde, ty si tam zůstaň klidně. Tam, jo, tam se dá taky jít, nebo ne? Já bych řekl, že ne, ale jo, dá. Tuž to jsem si pěkně nadešel teda. Kurde, ti jsou vychcani, to není možné ani. No už jedou. Nebo ti jdou a ten se veze. To je nějaký bordel ještě. Počkej, tady asi mám jet, že? Yes, general. Jedna jednotka tu zůstala, chudák. Tak to zase nejde tak pomalu, jak jsem si myslel. Jsem si říkal, tak to bude trvat zase hodinu, než je tu dostanu, ale... Bastard, vole. Charles dokonce. Nejraz Alekonu. Tak jdeme dál, no. To už jsme v tom městě. Auxerre. Immediately. Tak nekece a val. Tak on nemá koně, ten Karel?
Teď se to zase laguje jak svíňa. Nevím proč. Dobré, už se to odseklo zas. Pojďte až tu ku té bráně. No. Jo, vidíte, už nám to ubývá, bo už je vevnitř. No co je mecí, proč nejdeš? Jsou tu šprávě, co blbec. Dvojka. Je, to jsou párci, to jsou párci, to není možná ani. No to je jedno, tak si počkají. Počkej, já se jenom přidám. Ještě trochu. Tak, F2, pokračujeme dál. V označování. Jean de Metz. Snad jdou všichni, no. Immediately. Hlavně je ten Karel, jinak ostatní mi jsou ukradení celkem, ale... Ale jo, co si se tam pohybuje? Bastard už jde. Ti se tu nějak zašprajcovali divně. Ale jo, tež jdou. No co je Metzi, proč ty nejdeš? Debile. Vévoda z Alekonu, tež je tu zdechnul. Mec. No pojďte tež tu. Teď vůbec nevím kam dál. Bitevní pole se podívám, o, to jsme teprve ještě daleko. Takže jdeme pořád rovně. Pořád rovně, jenom tu musíme jít to a doleva. Ano, a tady určitě zase ještě budou blbci, no. To jsou, to potom s tou Johankou vyřeším. Čekaj, budeme tu do té brány. No a běžte všichni, ale no super, už se to pohybuje. Bezva. Odhodím papíry nějaké zbytečné. Tak. Super, další úkol. La Hire. No už jste tu nebo ještě ne, nebo co? No dobré, jsou vybráni všichni, asi si tu jsou, takže jdeme dál. Další úkol máme splněn. Tak pojďte tu.
Hele, jednotky tam jsou nějaké. Už. Takže F2. A to je jenom... Dva blbci tu jsou. No, tož to je... No, je slabý ten mec. No, pojďte tu k ním. Karel. A vypadá dobře celkem. Není to takový hnusák, třeba jak ten Jean de Luxembourg. Třeba. Tak, vybereme zase vše. Alekon. Ten teď nesmí nikde chybět. No. To je hezké, že můžeš. Kurre, ale vidí, tak to kolečko na té myši blbne. A jo, jde to i takhle, minus plus. Ježi, jsme se zašprajcovali na mostě, jsme pitomci. No teď co ví, jak se dostanete přes ten plot. To jich vážně rád viděl. No ale jako on tam za barák jde. Jo, tak tu jdete doleva. Přes ten tábor, yes, takže sem. Můžeme sledovat, jak jdou. No vidíte, tady takový nával u toho. Myslím, že teď jde vidět i kurzor. Tak ale vyšprajcujte se a jděte už. Už je to jenom pár na štěstí. Bastard už někde v pytli. Ne, ale... Tožka je ten Alekon. Bo já na něho nemám dosah. Tak nevím. Tak tu jsou jenom naše kanony, takže těch se nemusíme obávat a jdeme sem. Yes, general. Počkej, to mě trošku znepokojuje. Ale kona chcu. Ježiš, kde zas... Kam to šel? To je vůl. Počkej, já nemusím za ním ani jít vlastně. Je, tu zase jednotek. Jean de Metz. Pojďte tu. Tom královi. No, běž do destination. Destination. No super. Párci. Tak ani poslední díl se to neobejde bez tady těch debilů. Já jsem se těšil, že už je neuvidím. No prd. No kur. De fix to pytle. No vstávaj a zhebni. Jeden blbec tu proniknul asi. Tu do něho válí. A ještě jde nějaký. Šašek. Si myslíš, že to něco zmůže? No tak pojď ty frajere plechovi.
No musí se tomu mecovi nechat, že magii má silnou. Tak pojď Karle, pokračujem. Ať už to tež máš za sebou. Už jsme u toho šalon. A ty si orders, prosím tě. Tak jděte. Tak teď jdete tu. To už posunu a nemusím zbytečně ztrácet čas. Yes, general. Ať už se tež pohnou, bo tu už za chvíli tu jsme. Takže já se omlouvám, já jsem zase tady, ale bohužel při nahrávání toho přesunu mi to spadlo. Ta hra, to o čem jsem mluvil v 7. misi, prostě program přestal pracovat, vy jste to viděli jako zásek. No ale mimo záznam jsem to nechtěl protahovat, takže jsem to udělal znovu. Vlastně už jsme vlastně tu skoro před tím Reimsem, nechtěl jsem vás o to okrást. Takže už dojdeme v podstatě jenom tu ten kousíček před ten Reims. Vidíte, tady už je Johanka. Takže jdeme tu. Už jsme tu všichni, jenom ten Lahire, ale Lahire. Alekon s tím bastardem jsem zase někde špraitlí. Vidíte, už jsme před Reimsem. Ano, víte. Už jsme tu, teď nevím, co si má robit. Jinak musel jsem to pořád ukládat, kdyby náhodou to zase spadlo. Takže jsme došli jenom kousek odtuď. Vlastně jak je to modré město, tu nahoru, k Reimsu. To se seklo, nevím proč. A chci se přepnout na Johanku. Teď nevím co, mám jim robit. Jo, víte, tomu Lahirovi jsem dal tady toto, ten krám. Mám tu ještě nějaký bordel u sebe, ale tak to už neřeším. No tak co s tím Karlem teda, on mám ho dát až úplně k bráně, nebo co? Ready to comply. Yes, general. Aha, takhle, jo, super, už jsem to pochopil. Tak, brána se otevřela. No to je sice hezké. Ale nechápu, proč mi to dává, když ta hra končí, jo, takže to fakt nechápu. No, tak ten se asi nedostane. Tak já se aspoň podívám, jak to vypadá. No tak nepojám. Super, takže máme to hotovo, jenom se dám hlášení po misi, jo, bitevní pole, všecko naše. Krása. Hotovo, všechny úkoly splněny se mi zdá, ano. Úplně všechny jsem splnil. Ano, super. Takže dáme pokračovat a tady už je takové jakoby outro. Takže tu to končí. Jo, vidíte, když do Reims dorazí stateční bojovníci a zachránci Francie, kteří nyní doprovázeli svého Dauphina, obyvatele propukli nadšený jásot. Slavnostní vytrubování Herodlů vítalo Karla VII., který se měl již brzy stát pravoplatným králem tohoto vznešeného národa. Bla bla bla.
Víte, tu máte nějaké to. Už to seklo. Lahire, Demetz. Realizing that they are indeed revered by the citizens as they acknowledge the cheers with their heads held high, bursting with pride at their accomplishments. Together they have touched the lives of many. No, tak byla hezká ta grafika té hry, tak tady ten obrazek je pěkně zvoraný. As nobles dutifully presented the country's crown jewels to Charles VII, cheers echoed throughout the royal palace. Finally, the king took his rightful seat on the revered throne. Trumpets blazed their fanfares, proudly proclaiming the new king's official inheritance. Thus Charles VII was rightfully proclaimed as the heir of the Kingdom of France. Having secured their names in the annals of history, the heirs of France approached the royal carpet under the escort of nobles, each awaiting their turn to greet the new king. Each warrior, based on their individual virtue and merit, was awarded riches in gold and lands beyond the dreams of common people. Those in the courtroom then turned to the Maid of Orleans, but Joan of Arc had no longing for luxurious ceremonies nor gallant processions. Imperial recognition for her contribution to the liberation of France were unimportant. It sufficed her to be at peace once again with her voices, having fulfilled their word on mortal soil. Joan of Arc was nowhere to be found, having shed her honor amid the commotion where nobody noticed. After fulfilling her mission to liberate Orléans and crown the king, the voices ceased chanting in Joan's head. She realized that her duties with the country of France, and more importantly, her mission as ordained by her voices, were over. She had left as abruptly as she came. All Joan could now hear were the birds singing in the treetops, the wind blowing as it caressed her hair while she walked off into the distance. She longed to return to her village of Domrémy. The sounds of war slowly faded. In their stead were the joyous sounds of children playing and the warm greetings of friends and family. People that loved her and beckoned for her safe return. Jo, vidíte, konec. Dohrálo nám tady to outro, tady už bude jenom vlastně ta obrazovka zase znovu. Jo, takže já vám děkuju, že jste zhlíželi tady tuto sérii. Doufám, že se vám to aspoň trochu líbilo, jinak v další hry vám teď nebudu prozrazovat, to se dozvíte zase při začátku dalších sérií. Takže se mějte, užívejte si. A ještě pokud někdo neviděl, tak se třeba koukněte na ty staré díly. A ahoj, já to nechám jenom dojet, ale už nebudu mluvit. Takže se mějte, užívejte si, těšte se na další série a ahoj. Jo, jinak ještě vidíte česká verze, překlad Robert Major to teda pěkně odpláknul, takže tomu moc jakože ne to, ale dobré. Takže opravdu už ahoj.